Hello? Hello, everybody. Yeah. I'm glad to see you. Now I try to tell you about practice. Dobrý večer. Chtěl bych vám teď začít něco říkat o praxi. Okay. Are you ready? Jste připraveni? Can you hear? Slyšíte dobře? So here we practice mindfulness meditation. Takže budeme praktikovat meditaci všímavosti. Can you hear? Slyšíte nás? No. Čára, no? Can you hear? Já. Okay. Je. So first we need to know about what is the meditation, meaning of meditation. Nejprve musíme vědět, jaký je, jak meditovat, jaký je smysl meditace. So meditation is we try to cultivate our good quality of mind. Meditací se snažíme kultivovat kvality mysli. Not only the focusing. Nejenom, že se zaměřujeme nebo fokusujeme. So meditation is a mind walk. Meditace je práce mysli. So meditating mind must be relaxed and peaceful. A ta meditující mysl musí být sklidněná a míruplná. When you meditate, you are if you use a lot of energy, the mind is not peaceful. Když meditujete a používáte hodně energie, mysl potom není v klidu a není v míru. So here we practice not very tense. Takže se budeme snažit, budeme praktikovat tak, aby jsme nebyli napnutí. So we practice relaxed way and peaceful way, natural way. Budeme praktikovat sklidněným způsobem a přirozeným způsobem. So meditation is mind walk, not body walk. We not practice with body suffering. Takže meditace je práce mysli a není to to, co děláme s tělem, není to práce těla. Neubližujeme nebo Why we practice very hard? Because of we use a lot of energy. Když praktikujeme a jsme velmi napnutí, je to proto, že používáme hodně energie. If we want something or we don't like something or we are not sure, we don't know exactly what we need to do, then we use a lot of energy. A hodně energie používáme, když něco chceme, nebo když něco nechceme, a nebo když si nejsme jistí, jak to dělat. So in meditation we must know the two parts, object and the mind. A když meditujeme, musíme vědět o dvou věcech, o mysli a o objektu.
Object is not meditate, mind is meditate. Musíme vědět, že objekt není to, co medituje, ale mysl medituje. So everybody has a six object. Každý z nás má šest objektů. We use this six object and we cultivate, we try to grow our awareness and wisdom. Používáme těchto šest objektů, aby jsme mohli kultivovat naši mysl. So size, sound, smell, taste and the whole body, sensation and the mind. This is a six object. Takže těchto šest objektů jsou vidění, slyšení, chuť, zvuk. Všechno tohle, co používáme pro to, aby jsme kultivovali, aby jsme meditovali. So object is already there. A objekt už je přítomen. Do we no need to cultivate the object? Není potřeba, aby jsme nějak kultivovali nebo hledali ten objekt. So we need to cultivate our awareness and samadhi and wisdom. Potřebujeme dbát a starat se o naši mysl, když meditujeme. So there is a meaning of object. A to you must understand the meaning of object. Je velice nutné, abyste rozuměli tomu, jaký význam hraje ten objekt při tom, když meditujete. Object is something known by the mind. Objekt je to, co je rozpoznáváno myslí. The mind can know the object directly. A mysl může přímo rozpoznávat objekt. So we want to know ourselves. That's why we need to pay attention ourselves. Chceme něco o sobě poznat a proto vlastně se díváme na sebe, na ty objekty. Mm. So our mind is unnaturally, we pay attention outside. Přirozeností naší mysli je obvykle, že sleduje vnější objekty, dívá se ven. Now we try to aware ourselves, stay inside. Teď se budeme snažit, nebo budeme dělat to, že se budeme dívat dovnitř, do nás. So we don't use focusing too much, concentrate, penetrate, we don't use that much energy. Nebudeme používat příliš mnoho energie na to, aby jsme se vnořovali do objektu, nebo aby jsme se na něho příliš zaměřovali. We use only the recognizing. Recognizing is very good meaning. Recognizing. Budeme jenom používat rozpoznávání. Rozpoznávání je velmi dobrá vlastnost. Recognizing. Rozpoznávání. Mm-hmm. And aware and watching. That much energy is enough. Budeme potřebovat energii jenom na to, aby jsme rozpoznávali, byli všímaví. Jenom takhle to bude stačit. So, for example, now, do you know you are seeing? Například, jste si víte o tom, že teď vidíte? Do you recognize you are seeing? Rozpoznáváte to, že právě teď vidíte? Now? So, before? Umíte. Before, do you recognize your seeing? Umíte si to uvědomit a dokázali jste to i předtím? That much. That's enough. A tolik stačí. So, we don't need too much focus or mindful or too much energy. We not need to try to ourselves to know, no need too much energy. Stačí jenom takhle málo, není potřeba mnoho energie na to, abyste just, si takhle uvědomili nebo rozpoznali. Just recognize is a sixth sense door. Jenom rozpoznávejte, co se, jaké těch šest smyslových, u těch šesti smyslových bran. Seeing is happening already, right? Vidění probíhá. So hearing also happening already. A slyšení se taky děje, taky probíhá. So we just recognize seeing is happening, hearing is happening, and sensation is happening, that's enough to practice. My takže budeme jenom rozpoznávat, že se,
že se děje slyšení, že se děje vidění, nebo že probíhají v těle nějaké početky. Okay. Mm-hmm. Don't make the practice so difficult. Nedělejte praxi příliš složitou. Just simply, just recognizing yourself is okay. Jenom jednoduše rozpoznávejte sami sebe. So for example, now you know you are sitting. Například teď víte, že sedíte? Right? You sit, you know you are sitting. Anything else, do you know? Víte, že sedíte. Víte ještě něco jiného? About yourself. O tom, whatever, co se vám děje? Cokoliv. So we, now we are not fixed on one object. Takže nebudeme se zaměřovat na jeden objekt. Because we have six objects already. Protože těch objektů je šest. Any object you can use. A můžete kterýkoliv z nich používat. If you use one object and slowly become the mind become focusing and tense. Když používáte jenom jeden objekt, mysl se začne pomalu zaměřovat a potom se napnete. Because this is because of samatha practice, we try to focus one object all the time. Je to takhle, nebo při samatha praxi se snažíme používat jeden objekt tímto způsobem, že se zaměřujeme. Now we try to practice vipassana to want to understand. A my teď budeme praktikovat vipassana a to děláme proto, aby jsme porozuměli. Come or not come, peaceful or not. This is not very important. A jestli jste klidní nebo nejste klidní, to není velmi důležité. We only need awareness. Je pouze potřeba všímavost. Quality of awareness. A kvalita toho, té všímavosti nebo kvalita toho uvědomování je důležitá. So we can aware the whole body. Můžeme si být vědomi celého těla. So for example, you know you're sitting, you know any touching, sound, thinking, as much as we need to know ourselves, everything. Můžete třeba vědět, že sedíte, můžete vědět, že slyšíte, nebo můžete rozpoznat nějaké počitky, cokoliv, co se děje, můžete vědět. We not focus one object all the time. A nebudeme se zaměřovat na jeden objekt po celou dobu. So if we can start with the whole body, we can watch ourselves, we know we are sitting. Můžete začít s celým tělem, rozpoznat, že třeba sedíte. And asking yourself, any object do you know? A můžete se ptát sami sebe, jaký objekt teďka vidíte. So then awareness become a lot awake. A potom se ta všímavost, to uvědomování stane bude potom ostřejší. So beginning a little bit for you a little bit confused because we are practice start with one object all the time before. Z začátku vás to může mást, protože jste asi zvyklí používat jenom jeden objekt. But one day, two day, three day, you slowly understanding how to relax and watch. Ale po dvou, třech dnech začnete rozumět tomu, jak být uvolnění a přitom si uvědomovat. We're not trying to follow the object. Nesnažíme se následovat objekt. Because object is already there. Protože objekt už je přítomen. We need to cultivate awareness better and continuously. To, co potřebujeme dělat, je rozvíjet kvalitu té všímavosti, rozvíjet kvalitu uvědomování. So, we need... No, so we need to practice the whole day, so continuously. Potřebujeme rovněž praktikovat neustále celý den. That's why we not use too much energy. A proto nepoužíváme tolik energie. If you use too much energy, you cannot practice all the time, the whole day. A když používáte hodně energie, potom nebude možné pro vás, abyste praktikovali celý den.
If for you very difficult to watch an object is arising, you can start to the one object, but not all the time. A jestli je tato instrukce pro vás složitá, můžete začít u toho jednoho objektu, ale nesnažte se ho držet po celou dobu, nedělejte to celou dobu. And we want to, we try to know ourselves is just reminding ourselves also we can know. To, že se snažíme praktikovat, znamená jenom, že si uvědomujeme, co se nám právě děje. For example, we need to think ourselves, think about your hand, mine is go automatically to go to the hand. Můžete to dělat tak, že budete vlastně přemýšlet o sobě. Když přemýšlíte o vaší ruce, tak mysl jde automaticky na, obrací se vlastně směrem na tu ruku. Now you think about your ear, the awareness go, mind go to the ear. A když si vzpomenete, nebo sami napadne vás, no, přemýšlíte o vašem, třeba o uchu, tak ta všímavost jde na to ucho. Now you think about your leg, the mind is go to the leg. A když si vzpomenete na nohu, tak všímavost, to uvědomění je na nohu. So this is naturally awareness there, the mind already know, if you reminding yourself. Všímavost nebo uvědomování je, to už je přítomno. Vy si pouze potřebujete připomínat. So that's why we no need to too much focus ourselves. A proto není potřeba, abyste se příliš zaměřovali. So fasting is we relax and aware many object is okay. Takže stačí, když se jenom vyrelaxujete a budete si vědomi čehokoliv, jakéhokoliv objektu. And also we try to come here not because we want to get something or we want to achieve something. A motivace, s kterou sem jdete, by neměla být taková, že chcete něčeho dosáhnout nebo něco dostat. So this is this attitude is very important. A abyste měli takový přístup, je důležité, abyste měli, neměli vlastně takovýhle přístup, nebo abyste nechtěli ničeho dosahovat. We come here just practice. Přicházíme sem vlastně jenom proto, aby jsme praktikovali. And discussion about practice. A rozmlouvali o praxi. So, just stay in the present moment, that's all. Pouze zůstávejte v přítomném okamžiku, to je všechno. Not very strange things. Není to žádná zvláštní nebo víme nebo zvláštní věc. We need to learn how to practice. Je potřeba, aby jsme se naučili praktikovat. So that's enough. A to je všechno, co potřebujete dělat. If you want to get something, this is not meditation attitude. Když chcete něčeho dosáhnout nebo někam se dostat, tak nemáte správný meditační přístup. So attitude is very important. Proto je velmi důležitý přístup při meditaci. Idea is wrong, your attitude is wrong, your thinking, your practice, everything is wrong. Když je špatná představa o tom, co je meditace, potom je taky nesprávný přístup, nesprávné myšlení a ta meditace potom taky nejde, není správná. So before practice we need to clear the idea and attitude. Takže proto potřebujeme předtím, než začneme praktikovat, rozpoznat naše představy a přístupy o meditaci. So now very important is how to think about the nature. A velmi důležité je vědět, jak přemýšlet o tom, co je přirozenost nebo přirozený proces. So whatever happening your body and mind, the process we must think as a nature. Takže cokoliv, co se děje vašemu tělu, nebo cokoliv, co se děje ve vaší mysli, tomu musíme rozumět jako přirozenému procesu. We do not think about personal. Neměli bychom o tom přemýšlet jako o osobní záležitosti. Sensation, feelings,
Sound is a sound. That's an, we think about as a nature. Počítek je jenom počítek, zvuk je jenom zvuk, pocit je jenom pocit. Měli bychom o tom přemýšlet jako o přirozeném procesu. Or as an object. A nebo jako o objektu. Don't think about personality. Yeah. Nepřemýšlejte o tom jako osobní věc, jako o osobní věci. So if you think this way, the mind is accept everything. A když o tom takto přemýšlíte, tak ta mysl potom dokáže všechno akceptovat nebo přijímat. So object is object. Object is not good, not bad. Objekt je jenom objekt. Objekt není špatný a objekt není ani dobrý. We're not judging about the experience. Neměli bychom posuzovat naše zkušenosti. Experience is not your responsibility. A to, co se vám děje, vaše zkušenost, to není vaše zodpovědnost. Whatever happening, we need to accept as a nature. Cokoliv, co se nám děje, to bychom měli akceptovat nebo přijímat jako přirozený proces. We need to let go about the experience or object. A měli bychom to dokázat nechat být a rozumět tomu jako že to je jenom objekt. So we need to think only that how to practice. A měli bychom přemýšlet jenom o tom, jak praktikovat. What the mind is doing, how the mind is doing. Jak mysl pracuje, co mysl právě dělá. So beginning the mind is a little bit difficult to watch. Ze začátku je trošku složité nebo obtížné pozorovat mysl. So we can start to the bodily sensation or bodily object. Proto můžete začít s tělesnými počítky nebo tělesnými objekty. And slowly we talking about the mind and we can watch our mind. A potom postupně můžeme začít, budeme mluvit o mysli a budeme moct začít, zkusíme začít pozorovat mysl. So very often we need to check our mental state. A velmi často potřebujeme rozpoznávat náš mentální stav. Not only the physical object. Nejenom ty fyzické počítky nebo objekty. Whatever experience you notice, then check how do you feel. Jakoukoliv zkušenost prožíváte, tak zároveň s tím byste měli potom rozpoznávat, jak se cítíte. So this attitude, right attitude is very important. I think as a nature, right? Takže tento správný přístup je velmi důležitý. To znamená to, že to dokážete rozpoznat jako přirozený proces. Nature is mean is a heat, just a heat. Přirozený proces to znamená, že rozumíme například tomu, že teplo je jenom teplo. The heat is not human being. A to teplo, to nejsme my. Just nature. Je to jenom přirozený proces. So if you understand this way, then physical process and mental process all are like this, nature. A když tomu takto rozumíte, tak všechny ty procesy těla a mysli, tak jim budete rozumět jenom jak jim budete rozumět jako přirozenému procesu. So yogi and about yogi duty is only three things. Takže zodpovědností meditujícího jsou jenom tři věci. So first is whatever happening your physical process or mental process, we need to think as a nature. Or object. Takže první věc je, že cokoliv, co se vám děje, všechny objekty, tak o těch byste měli přemýšlet jako o přirozeném procesu. Second is we recognize this. Jako druhá věc je to, že to rozpoznáváme. And that is try to maintain this recognizing or aware continuously. A třetí věc je, že toto rozpoznávání nebo uvědomování se snažíme dělat souvisle, kontinuálně. So meditation time is the whole, all the time. Takže čas pro meditaci je je to vlastně je neustále. Morning wake up and this sleep time is a meditation time. Takže meditace je vlastně od chvíle, kdy se probudíte, až po dobu, kdy usínáte.
So here we not have a schedule or sitting or walking. Anywhere you can sit, anywhere you can go. Nebudeme tady mít žádný program. Můžete sedět a chodit, kde chcete, kde chcete. Only the breakfast time and lunch time, they gone. Jo, na tom programu máme vlastně jenom ten čas snídaně a oběda. You can walk anywhere. Sorry? You can walk anywhere. A můžete chodit, kde chcete. But come back to the center. Ale vracejte se zpátky sem do centra. Oh, morning 9 to 10 we need to sit, right? Yeah, morning 9 to 10 we must sit here together. Mm-hmm. A ještě teda další věc je, že mezi 9 a 10. Sometimes I come to remind about practice. Mezi 9 a 10 se tady budeme scházet na sezení a sajedo, někdy bude nám chodit připomínat, jak máme praktikovat. Walking also a daily activity, your everything you're doing is not normally. No, we not try to control the speed or you don't try to control your action. Takže cokoliv, co děláte, ať už chodíte nebo děláte vaše denní aktivity, tak se nesnažte kontrolovat to, co děláte, nebo to nějak usměrňovat nebo zpomalovat. No need to slow down or no need to so quick. Nemusíte to dělat ani pomalu, ani rychle. So normally and normal speed and you recognizing yourself. Dělejte všechno normálně, tak jak to obyčejně děláte, akorát to rozpoznávejte to, co děláte. Not only your feet, focus to the feet. You can watch the whole body. Není potřeba, abyste při chůzi pozorovali chodidla, můžete pozorovat celé tělo. Fasting is just recognizing you are walking. Nejdříve rozpoznejte, že nebo uvědomte si, že chodíte. But important point is mind is continually recognizing. Důležité je, abyste tohleto rozpoznávání nebo uvědomování dělali kontinuálně. So we are trying to cultivate this mind quality continuously. Je nutné, aby jsme rozvíjeli tuto kontinuitu, tuto kvalitu v mysli. If your mind become stronger and stronger, then you can naturally we can receive more object. A když je vaše mysl silnější a silnější, potom se vám bude dařit rozpoznávat a uvědomovat si více objektů. Oh, and also we need to practice eyes is open. Taky je dobré praktikovat s otevřenýma očima. The meditation is eye open or close is not important. Jestli máte zavřené nebo otevřené oči při sezení, při meditaci, není důležité. You can use also eye object also. Můžete rovněž jako objekt použít vidění. This is also very important in your daily life practice. Tento objekt je totiž velice důležité ve vašem velice důležitý ve vašem denním životě. We can see, we can know, we can recognize, we are seeing or we are looking. Můžeme vidět, slyšet, můžeme rozpoznávat, že vidíme a slyšíme. Nebo že se díváte. Right. A posloucháte. And also thinking is not problem. A rovněž je dobré vědět, že přemýšlení není problém. Thinking also as an object. Přemýšlení může být také objektem. So beginning we just recognize a thinking is arising. We're not continually aware of thinking because if you're not skilled enough, you're not skilled yet, you're involved with the thoughts. Když pozorujete přemýšlení, tak je ze začátku to dělejte tak, že nejdříve jenom si uvědomte, že přemýšlíte, ale nepozorujte to příliš dlouho, protože se do toho můžete zaplést. Just recognize that aware and thinking is arising, then come back to your body sensation. Takže teď to dělejte tak, že jenom rozpoznejte, že myšlení se děje, nebo že probíhá, a vraťte se k tělesným počitkům. Mm-hmm. Pain is when you're sitting, if you're too much pain, we're not focused on the pain. A jestliže vás při sezení něco bolí, tak se nesnažte na tu bolest upřeně dívat nebo ji upřeně sledovat. So if when you're pain or any
bodily sensation is difficult, so we need to think as a nature first. Jestli je pro vás nějaký fyzický počítek nepříjemný, je nutné, aby jsme měli na něj správný náhled, aby jsme ho chápali jako přirozený proces. Then we watch our feeling. Sorry? We watch our feeling. A potom se dívejte, pozorujte svůj pocit, svoje pocity. When your mind is react some object, we not focus, we not aware of this object. A jestliže rozpoznáte, že máte nějakou reakci na ten objekt, který se děje, na ten nepříjem, na tu třeba na tu bolest, tak tenhle ten objekt nepozorujte. So don't forget about thing as in nature. Takže nejdříve je potřeba, aby jsme to chápali jako přirozený proces. And watch how your mind is react about to this object. A sledujte to, jak vaše mysl reaguje na tento objekt. So any activity, also daily activity, just recognizing what you are doing, where you are going, anywhere. Při denních aktivitách jenom rozpoznávejte, co děláte, kam jdete, nebo jak se cítíte. Eating. Even the toilet also you need to recognize yourself. Uvědomujte si rovněž, co děláte, nebo co se děje, když jíte, nebo když jste na záchodě. And talking. Here we're not talking too much. We said Nova silent. Nebudeme moc mluvit, nastavíme to tak na ušlechtilé mlčení. But not total silent. Ale ne úplné mlčení. Nova silent means if you should not talk or should talk or should not talk, we know and we talk or we silent. Neznamená to ušlechtilé mlčení neznamená, že budete úplně mlčet. Měli byste rozpoznat, jestli máte nebo nemáte mluvit, jestli je to důležité nebo ne a podle toho potom mluvit nebo nemluvit. So anything. So that much. Right. That's enough, right? Mm-hmm. To stačí. So any question? Máte nějaké otázky? Any recommendation about the daily schedule from your side? I mean, like how to balance the sitting meditation. This is you check yourself, right? Your body, you know your body. Ta otázka byla, jestli Sado nám dá nějaké doporučení, jak dlouho máme sedět nebo jak balancovat sezení a chození. A Sado říká, že si to máme sami ověřovat sami ve své mysli a v těle, jestli co je potřeba. If you can sit, you want to sit, you want to walk. Když chcete sedět a můžete sedět, tak seďte. Whatever you do is you think. A když chcete chodit, tak choďte, ale No, follow the schedule. Follow the schedule is you not thinking about yourself. Ale cokoliv, why you are doing this, why you are doing that, right? Cokoliv, co chcete dělat, tak přemýšlejte, proč to chcete dělat a ověřujte svoji mysl před tím, nebo při tom. So whatever you think, whatever you talk, whatever you do, you must have awareness and wisdom. Takže cokoliv, co děláte, o čemkoliv přemýšlíte nebo mluvíte, tak byste si to měli toho být vědomi a uvědomovat si to, že se and to děje. That is mindfulness meditation. A toto je vlastně meditace všímavosti. So even by sitting and meditation, you focus on all the sense objects. Yeah, right. You watch the whole body, yeah, as much as you can, but not looking for the object. Just the whole body, and as much you receive the object, and also sometimes you go on this object, that object, no problem. Just follow.
right? Don't fix the one object and don't fix the one object all the time like this. Yeah. Takže při meditaci v sedě můžete sledovat celé tělo, jakýkoliv počitek. Nezaměřujte se jenom na jeden objekt a zkuste přijímat cokoliv, co se děje, vidět to jako, přijímat to jako objekt. Bez toho, aniž byste se zaměřovali příliš. Takže ty objekty máme vyhledávat vědomě. Shall we try to look for the objects? Look? Look for the objects intentionally. Shall we look for the objects intentionally? Look for the object. Trying to find object. Shall we try to find an object? We're not looking for the object. Neměli bychom hledat ty objekty. If you watch the whole body and naturally you can see the mind already know the object. Když sledujete tělo, tak tak ta mysl přirozeně rozpoznává něco, nějaký objekt. Any obvious object is we can start to the easy to obvious objects is easier. Můžete začínat s nějakýma výraznýma objektama. Jakýkoliv objekt je výrazný, s tím můžete začít. Understand? Rozumíte? If your object is very difficult to watch, let go. We not choose this object. Jestliže je pro vás, choose a more obvious object. Jestliže je pro vás nějaký objekt těžký, tak ho nechte být zatím a vyberte nějaký výraznější nebo snažší. Object is not very important. A to, jaký objekt pozorujete, není vůbec, není důležité. Start any object and to grow our good quality of mind. Můžete začít s jakýmkoliv objektem a tím posilovat kvality mysli. If your mind becomes stronger and stronger, you can see the most subtle object naturally. A když je mysl silnější a silnější, potom dokáže přirozeně vidět jemnější objekty. So continuity awareness is very important. Proto je velmi důležitá kontinuita všímavosti. Right, effort is not focus too much. Effort is we practice continuously, perseveringly. Don't give up. Úsilí neznamená, že dáváme, že do toho dáváme hodně energie. Úsilí znamená, že to děláme důsledně a kontinuálně. If you practice your body and mind suffering or tense, is there something wrong? Když praktikujete a vaše mysl nebo tělo jsou napnuté, pak něco děláte špatně. Very often we need to check your mental state is tense or not. Proto velmi často potřebujeme ověřovat, jestli jsme napnutí nebo uvolnění, jaký je stav naší mysli. Co dělat, když jste příliš uvolněni, když jsme příliš uvolnění a pak začneme usínat? So that's why we need to balance, relax and interest. Potřebujeme vyrovnat nebo vybalancovat tu uvolněnost a zájem. So the mind must be know, right? Know something. Proto mysl musí něco rozpoznávat. And also relax. A musí být taky uvolněná. Because of people, the mind is very difficult because they use a lot of energy to focus because all practice. Pro lidi je to těžké, protože používají hodně energie, jak jsou navyklí z předchozí praxe. So you need to remind yourself behind. What do you know? The mind. What am I knowing? You need to remind. Then the mind become more interest or awake. Potřebujete si připomínat a ptát se nebo jako rozpoznávat, co se vlastně teďka děje, a to vás to zapříčiní vlastně to, že budete více ostražití. So when you're meditating, you need to think about this object, think about the mind, think about the body. So you should think about this, then awareness better and better, stronger. Takže když meditujete, tak byste měli přemýšlet o mysli, o objektu a o tom, jak praktikujete, a potom ta všímavost je lepší. So
If you interest, you no need to focus too much. The mind it become interest, and then the mind become awake. A když máte zájem, tak nepotřebujete se příliš zaměřovat, protože když je v mysli zájem, tak je ta mysl jako probuzená a ostražitá. Any question? Or tomorrow? So interview tomorrow start, right? Zítra začneme s rozhovory, s interview. So interview time is very important. We can talk about the practice. You can tell me how do you feel, how do you are doing, how do you experience, how your experience. Then tell me, then I can discuss about this practice. To interview je velmi důležité. Řeknete mi, jak se cítíte, co děláte, jak vám to jde a cokoliv o vaší praxi a já pak vám můžu dát nějaké rady. Anything else? So are you clear how to practice? Porozuměli jste tomu, jak máte praktikovat? So try. Tak to zkuste. How should we practice when we are reading? Because we have some books here. So how should we practice while we are reading? Reading, then we now is read, just read. No tak teď, když teda čtěte, because tak reading čtěte. Is if you know very well about the mind, then you can aware of your mind. The mind is reading. Když znáte svoji mysl dobře, tak si potom můžete být vědomi toho, že čtete. If your skill how to watch your mind activity, then you can watch your mind is walking. Když jste zdatní nebo zdatní v tom, v pozorování mysli, tak pak je možné sledovat mysl při tom, když čtete. Já jsem to spíš myslel tak, jestli je vhodný se k tomu čtení nějak vracet, právě těch instrukcí. Aha. So shall we read the instructions? Shall we come back to your instruction from the books? Is it convenient? What? Is it convenient to read the books while we are on the retreat? Can read. Yeah. Very often you need to read and practice. There's more understanding. Yeah. Je to vhodné, protože vám to bude připomínat tu správnou praxi a bude vás to vlastně inspirovat. And also I want to tell you about the mind. The mind is already you know. Not very difficult, but ještě chtěl bych vám něco říct o mysli. Vy vlastně mysl už znáte. The mind is not very strange. Mysl strange není, things. Mysl není nic zvláštního. So if you know your feeling, if you know your thoughts, and you know your intention, that is, you know your mind already. Jestliže rozpoznáváte svoje pocity, svoje záměry, tak vlastně už rozpoznáváte svoji mysl. Nebo svoje myšlenky, když you already doing. The mind is. Cože? Sorry? The mind is. You are already doing. The mind is happening. Vlastně už to všechno děláte, protože se to všechno obvious děje. Thing is a feeling is more obvious. When your feeling is wrong, then you can watch your feeling and thought is thought also the if you know your thought is the mind is you know the mind. Výrazný objekt je třeba pocity. To je vlastně velmi snadné vidět, anebo když začnete, nebo když vidíte myšlenky, tak to je taky velmi zřejmý objekt mysli. If you want to go, want to eat, want to sit, it's also obvious, right? A když chcete vstát, nebo chcete někam jít, nebo chcete jít jíst, tak to je taky zřejmý projev mysli.
If you are not focused too much to the physical object, you can know your mind. Když nejste příliš zaměření na své tělo, tak potom přirozeně můžete rozpoznávat mysl. Meditation is not very difficult. Meditace není velmi není moc obtížná. You are not involved to the past story or future story. Also, in the present moment, you are not zombie. Then you are aware already. Když nejste zapleteni do nějakého příběhu z minulosti, nebo když se nezaplétáte do budoucnosti, anebo když nejste v přítomném okamžiku jako zombie, tak už meditujete. You need to remind yourself, what do you know? What are you knowing? The awareness present. Jenom si potřebujete připomínat nebo rozpoznávat, co už víte, co se děje. So cultivating continuously about continuity is very important. Takže kultivovat kontinuitu moment to moment. Je velmi důležité. Kultivovat tuhleto praxi každým okamžikem je velmi důležité. If your mind becomes stronger and stronger, he can do his way. You no need to do. A když je mysl silnější, tak potom dělá svoji vlastní práci a vy nepotřebujete nic dělat. Okay. Yeah. Can you clarify your definition of noble silence? Můžete nám noble ještě silence mean is noble silence mean is when you are talking, your wisdom is leading. Otázka byla, jestli nám Sayadaw může ještě vysvětlit trochu to, co myslí tím ušlechtilým mlčením. Takže Sayadaw říká, že když mluvíme, tak by tím vedoucím faktorem při mluvení měla být moudrost. Should or not need or not necessary or not, you must understand first. Then we talk or silent. Musíte rozumět tomu, jestli je důležité mluvit, nebo jestli je lepší nemluvit a podle toho následovat. But beginning is very, a little bit difficult because that's why better is silent. Ze začátku je tohle ale velmi obtížné, proto je lepší, když jste více sticha. If you're necessary, then we talk. Ale když je to nutné, tak můžete mluvit. So the silence is you have no chance to think, right? Nebo ušlechtilé mlčení neznamená, že nesmíte mlčet. Jak to bylo? Ušlechtilé mlčení neznamená, že byste museli být pořád ticha. Okay. No, all the time silent. It's sometimes you become. So no use your wisdom, right? So totally all the time controlling. Takže to nekontrolujte, ale nemusíte být pořád ticha, ale not controlling, we are not control the nature. We try to recognize the nature. We want to understand. That's why we are watching. Meditace neznamená, že něco kontrolujeme, ale meditace znamená, že rozpoznáváme to, co se děje. Don't forget why are we aware? Nezapomínejte na to, proč jsme všímaví. Do you clear why are we mindful or what are we practice? Je vám jasné, jak praktikujeme nebo čeho si máme být vědomi? Whatever in the mental action, power action and physical action, we must motivate and we must have motivation is awareness, wisdom. Mental action, power action, and physical action. Mentální aktivity, tělesné aktivity a whatever you we think, we talk, we do. So cokoliv, co děláme? I don't get it. To cokoliv, co se děje, tak to my děláme. Že my vlastně nekontrolujeme, jenom se děláme to, co se děje. Right? Mm-hmm. Yeah, okay. So,
Yes, right. Takže. Tak. Byla otázka, jestli je mluvení součástí praxe a jaká je instrukce při meditaci mluvení. So, like a sitting and walking, right? Stejné jako při sezení a při chození. If you're recognizing you are sitting, if you recognize you're walking, so you, if you recognize you are talking, it's the same. Tak když při sezení rozpoznáváte, že sedíte, při chození rozpoznáváte, že... Anything about yourself. Your sound, your feeling, your thinking, your action, whatever. Cokoliv, co se děje, tak to rozpoznáváte, ať je to sezení, chození, mluvení, přemýšlení, vaše pocity nebo tělesné počitky, tak to jenom rozpoznáváte. Talking and seeing is very difficult to practice. A mluvení a vidění je obtížné praktikovat. Because we have never practiced. Protože my jsme to nikdy vlastně neskoušeli praktikovat předtím. That's why you must practice any door. Seeing also one door. Proto, you can practice a hearing, but you cannot practice your seeing. It's something wrong. Je důležité praktikovat jakýkoliv objekt. Můžete praktikovat vidění, slyšení, a když vám něco z toho nejde nebo to nechcete dělat, tak děláte něco špatně nebo něco je špatně. So seeing is very obvious. Vidění je velmi zřejmé. But we don't know we see. Ale my nevíme, že vidíme. That is a problem. A to je problém. We meditate, we all the time close the eye. Protože při meditaci zavíráme oči. Při meditaci zavíráme oči a když otevřeme oči, tak nemůžeme meditovat. When our center, one yogi said, I'm very afraid to open the eye to meditate. I said, why? So if I open the meditate, my samadhi gone. Jeden meditující v centru Sayadovi reportoval, že se bojí otevírat oči při meditaci v sedě. Sayado se ho zeptal, proč. A on řekl, že se bojí, aby že přijde o samády. So this samadhi is not very fragile samadhi, not very strong. To znamená, že tato samády není velmi, je velmi křehká. Seeing and looking is the same? Je stejné vidění a dívání se? What different? Jaký je mezi tím rozdíl? Yeah, looking is the mind is pay attention, yeah? Rozdíl je v tom, že když se chcete na něco podívat, tak mysl něčemu věnuje pozornost. The mind is not focused or pay attention, then the see is happening. A když když mysl nevěnuje pozornost, tak probíhá jenom vidění. And hearing and listening also the same. A stejné je to se slyšením a posloucháním. Without looking, you can see. Bez toho, aniž byste se dívali, tak můžete vidět. Without listening, you can hear. Bez toho, aniž byste poslouchali, tak můžete slyšet. So, without focusing, you can know. A zrovna tak, bez toho, aniž byste se zaměřovali, tak můžete rozpoznávat nebo vědět. Okay. Any question? Máte ještě nějaké otázky? So, practice and interview, practice and discuss, slowly you become more understandable about practice. Takže praktikujte a pak o tom budete diskutovat s učitelem a budete víc rozumět. You need to practice and you need experience, then we can talk. Takže praktikujte a pak budeme hovořit o vašich zkušenostech. Okay. Now you know what you need to do. Takže teď víte, co máte dělat. Don't forget three things. Nezapomeňte, jsou to tři věci. Think about as in nature, every process, every experience. Přemýšlejte o jakékoliv zkušenosti jako o přirozeném procesu. Whatever happening as in nature. Cokoliv, co se vám děje, je přirozený proces. Any object is not disturb you. A žádný objekt by vás neměl vyrušovat.
Any object is helping you to be aware and wisdom grow. Každý objekt vám pomáhá být všímavý a pomáhá vám v posilování moudrosti. And just recognizing our awareness and the material is maintain the awareness continuously. That is a yogi responsibility. A druhá věc je rozpoznávejte. A třetí věc je buďte v tomto kontinuální. If your awareness is lost, you are no need to try to be mindful or try to be aware. Když se vaše všímavost ztratí, tak není potřeba, abyste zkoušeli obnovovat všímavost nebo abyste zkoušeli být všímaví. Just recognize you are lost awareness. Jenom rozpoznejte, že jste ztratili všímavost. That much. Jenom tolik. Okay. So I waiting. Ask any question. Máte otázky? People understand that mindfulness is to use too much energy. They have a wrong concept about mindfulness. Lidé mají často nesprávnou představu o tom, co je meditace. Right, mindfulness is a Pali called sati. Sati means not forget. That's all. Meditace neznamená zaměřování. Ten výraz palijské slovo sati znamená nezapomínat. Co máte na mysli tím, když říkáte, že máme vidět objekty jako přirozený proces? Dhamma is nature, but this is not very clear. Ta otázka ještě byla tak, jestli tím máte na mysli to, že to je dhamma. A Sayada říká, že to slovo, když řekneme, že vše je dhamma, tak to nemůže být jasné. Ale co tím myslí, tím přirozeným procesem je, že všechno má svoji příčinu. Že... And also, that could, just now I said, heat is just heat. He is not human. Right? A rovněž, that means this is nature. A rovněž to not personal. Rovněž to, ten přirozený proces znamená to, že bychom to měli rozumět tak, že například teplo je jenom teplo a že to není, nejsme my, že to není s námi nějak spojeno. Jdeme komšus. Slowly, one day, two day, three day, then you understand. No worry. Nemějte z toho obavy, možná jste z toho teď zmatení, ale za pár dní vám to bude jasnější. In I teach in Korea, only 3 days, one place, 3 days, all bhikkhuni, Mahayana bhikkhuni come to practice. First day, they very confused. Second day, they calm down. Third day, they realize. They're very happy. Sayada teď učil v Koreji a měl nějaký třídenní kurz s... Three days. Byly tam nějaký mnišky a první den byly z toho zmatené, druhý den se uklidnili. You are already experienced yogi, right? A třetí den tomu porozuměli. A vy už máte nějaké zkušenosti. Ne. Takže vám to taky takhle půjde. I heard this all are experienced yogi, right? Sayada slyšel, že jste všichni zkušení meditující. So when we discuss, then slowly we understand very, very fast. Takže když se potom budete se Sayadou bavit, tak tomu budete rozumět. Don't worry. Nedělejte si starosti. Right? Very relaxed, not tired. The meditation is not tired. Not suffering,
Měli byste být teda jako uvolnění a meditace by nemělo být žádné utrpení. If you understand this way, you want to be practice more and more practice. A když takhle budete praktikovat, tak potom budete chtět praktikovat víc a víc. Okay. So I wait to ask a question. So we can go. So finish. Yeah. So they let them play this, huh? Labeling. Well, you no need to labeling. So use the labeling. Není potřeba, abyste při meditaci používali označování. Just try know the sensation is enough. Stačí, když budete jenom rozpoznávat a vaše přímá zkušenost stačí. If the labeling is a habit, if you become habit, then arising, then you just recognize the labeling is happening. A když to označování se vám děje, se prostě děláte ze zvyku, tak jenom rozpoznávejte, že se to děje. Not intentionally use labeling, rising, falling, left, right, no need to use labeling. Just try feel the sensation, that's enough. Ale záměrně to označování nepoužívejte ty značky jako zvedání, klesání, levá, pravá, ale jenom rozpoznávejte, že se to děje. If your awareness becomes sharp, the objects come to you. Many objects come to you. Same time, the mind can receive many objects. Když se všímavost zostří, tak potom budete schopni přijímat více objektů, budou k vám jakoby přicházet sami. If you know many objects, this is no, you are not wandering. Když rozpoznáváte hodně objektů, znamená to, že se vaše mysl netoulá. Some people they think is many objects. Same time you can know many objects. This is the mind is wandering. This is not wandering. This awareness becomes sharp. Awareness becomes stronger. That's why he can receive more objects. Někteří lidé si myslí, že když rozpoznáváte mnoho objektů, že to znamená, že mysl se toulá, ale znamená to, že mysl je, nebo ta přímost je ostřejší a proto jste schopni přijímat a rozpoznávat více objektů. Because we want to understand, that's why we are watch. No, focus, if you focus on one, on the view is narrow. Then watching, the view is open, then you can see many things, relationship, then this has become more understanding can arise about the experience. My meditujeme proto, aby jsme porozuměli a proto je lepší místo zaměřování rozpoznávat a tím potom máme širší rozhled, vidíme víc věcí a potom můžeme víc porozumět. If you use focus to the object, physical object too much, you cannot know your mind state. Když se příliš zaměřujete na tělesný počitek, tak potom nemůžete rozpoznávat mentální stav nebo vaši mysl. If you're not focusing and you watch, just watching, relax, then you can know the physical object also, the mental state. Together, you can know both. Když se nezaměřujete, ale jenom rozpoznáváte nebo uvědomujete si, tak zároveň s tím fyzickým, s tím tělesným objektem můžete rozpoznávat i svoji mysl. Mohl byste nám něco říct o čitanupasaně a damanupasaně? If you watch the mind is čitanupasana. Whatever mind activity, mind state about the mind,
You watch all the watch the mind is Chaitanya Upasana. Cokoliv, co nebo kdykoliv, když pozorujete mysl, nebo tak to je vlastně Chaitanya Upasana. If you think a physical object, feeling and mind, all are nature, this becomes Dhammanu Upasana. A když dokážete o tělesných počicích nebo o jakýchkoliv objektech přemýšlet jako o přirozeném procesu, pak se jedná o Dhammanu Upasana. You not think about personally, just as a nature, just as object is object, this means it's Dhammanu Upasana. Když jste schopni vnímat objekt jako přirozený proces a když ho nevnímáte jako osobní záležitost, potom se jedná o Dhammanu Upasanu. About physical sensation, if your pain is, you think this is my pain, it's not Dhammanu Upasana. This wrong view already. The pain is just a pain. The pain is nature. That is a become Dhammanu Upasana. Když máte třeba bolest a přemýšlíte o ní, přemýšlíte o tom, jako že já mám bolest, nebo že vám ta bolest nějak náleží, tak to není, tak to je nesprávný náhled. Ale když to dokážete chápat jako přirozený proces, tak se potom jedná o tu Dhammanu Upasanu. People said my leg is pain. But actually the pain is pain. If your pain disappear, the leg is not disappear, right? The pain is a pain. Bolest je jenom, just a pain. Bolest je jenom bolest. People said that my leg is pain. Ale lidé někdy říkají, že v mojí noze je bolest. My leg is pain. Jo, a když zmizí ta bolest, tak nezmizí noha. The pain is pain. No, my leg is not pain. Bolest je bolest, ale noha není bolest. Mm-hmm. That means is the Dhammanu Upasana. Pain just temporarily. He not solid, he not not personal. Takže because of cause they arising and they passing away. So that means is nature. This is Dhammanu Upasana. Takže ta Dhammanu Upasana, to znamená, že dokážeme vidět, že bolest je jenom bolest. Že to je jako přirozený proces. Je? Yeah. Right? OK. Yeah. Ze začátku jste říkal o tom, že mysl by měla být v klidu, ale co vlastně dělat, když je v mysli hněv nebo nenávist? I said meditating mind. No, the whole mind. Sajdo říkal, že jenom ta meditující mysl v klidu, ne celá mysl. If you have a right attitude, this agitation is not yours. This is nature. The mind can watch, accept and watch this meditating mind must be peace. Když vlastně můžete sledovat i nějaké rozrušení nebo nějaký hněv, ale když ta pozorující mysl je má správný přístup, tak můžete sledovat i tento objekt uvolněně. If you mind, if you are wrong attitude, you cannot watch this agitation mind, then you if you watch the agitation mind is increased. A když because máte of wrong view, wrong idea. Když nemáte správný přístup, tak nemůžete tady tu rozrušenou mysl pozorovat, protože tím by ta rozrušenost ještě vzrostla. Je v mysli je nesprávný náhled na tady ten objekt a proto není vhodné ho pozorovat ani v tuto chvíli. That's why I said don't forget to think as in nature, whatever happening. A proto říká se, nezapomínejte o všem přemýšlet jako o přirozeném procesu. Vše, co se děje, je jenom přirozený proces. A znamená to tedy, že nesprávný náhled je to, že bereme věci osobně a co je odpověděl, so when you check your mind and your thinking and your feeling, so every time you notice you have idea of self, the emotion is increased. Takže you have many experience come, you slowly you can learn, then you can understand this. Takže když máte nějakou emoci a je tam přemýšlíte představa o tom, že je to vaše, tak je tam nesprávný náhled.
A když to takhle budete sledovat nebo rozpoznávat postupně, tak pak tomu porozumíte. The angry, I'm angry, the angry is increased. Když to I want, then wanting is increased. Když tomu rozumíte, když bigger to... Because stronger, stronger. Když říkáte, že já jsem naštvaný, nebo já jsem, já něco chci, tak potom ta naštvanost, nebo ta chtivost vzroste. Wanting is wanting, angry is angry. You think like this, the mind immediately the angry cannot... Když o té zlobě přemýšlíte jenom jako o zlobě, když o tom chtění, když to dokážete vnímat jenom jako chtivost, potom není možné, aby tyhle ty nečistoty rostly nebo se posilovaly. Instead of effort, before we practice too much effort, use effort. Now, instead of effort, we use wisdom. Takže místo toho, abyste používali mnoho úsilí, snažte se používat moudrost. If you force too much and focus, the mind cannot think anything. So maybe the mind calm down, but wisdom cannot grow. Když používáte příliš mnoho energie, tak moudrost nevyvstává. Můžete se uklidnit, ale není to prospěšné pro moudrost. Adam? Anything? So I think it's enough. Sáda si myslí, že to stačí, protože když o tom budete hodně přemýšlet, no, moc o tom nepřemýšlejte. Nebo, jak to říkám? Jo, kdybyste moc přemýšleli, tak nemůžete praktikovat. Jenom to zkoušejte. Okay. Mm-hmm.